Hezké páteční dopoledne od mikrofonu radiožurnálu Sport vám přeje Katka Nojmanová. Od 7. do 17. července se uskuteční 11. ročník světových her v neolimpijských sportech v americkém Birminghamu. Poprvé se na světové hry kvalifikovali i reprezentanti v bowlingu a v Birminghamu se představí i bowler Jaroslav Lorenz, čerstvý vícemistr Evropy, který je s námi dnes ve studiu. Jardo, ahoj. Zdravím, ahoj. Eh, Jardo, zkus posluchačům říci, co pro tebe znamenají světové hry. Světové hry pro mě znamenají hodně, protože, jak jsi říkal, my jako bowling jsme se na ně dostali poprvé a pro nás je to úplně nová zkušenost. Je to něco, my jsme vždycky zvyklí z bowlingu, že na velkých soutěžích je jenom, jenom bowling a tady těch sportů bude hrozně moc, bude to velká akce a jak říkám, něco, na co nejsme vůbec zvyklí. Máš nějaká očekávání nebo něco, na co se opravdu těšíš? v uh, očekávání moc asi zatím, zatím, nemám a na co se těším rozhodně na kontakt s ostatníma sportovcema a že se budu podívat na ostatní sporty, že tam nebudeme právě jenom, jenom s tím bowlingem. Na to jsem se právě chtěla zeptat, je to pro vás asi novinka, že nejedete jenom bouleři, ale budou tam sportovci z celé řady dalších neolimpijských sportů. Znáš se s nimi? Je to pro tebe něco, co třeba je zážitkem, na který se dopředu těšíš? Uh, moc se zatím s ostatními sportovci neznám, měl jsem šanci jich pár, pár potkat, vlastně myslím, že to bylo minulý týden, když jsme měli tiskovou konferenci a už to bylo hrozně fajn, takže, takže se těším, až se s nima zase uvidím a po, poznáme nějaký další. Jaký tam bude formát vašeho turnaje nebo vaší soutěže? Uh, my to máme zatím... Zatím nemáme úplně všechny informace, ale víme, že budeme hrát určitě jednotlivce, určitě dvojice a formát bude kvalifikace, pak budou podle mě nějaký zápasy a pak se půjde, pak se do nějakého finále, kde bude podle mě tak nejlepších šest, možná spíš čtyři a to se bude hrát už klasicky semifinále, finále, myslím si, že na jednu hru a kolik je účastníků z řad bowlerů, které, kteří se nominovali na tuto hru nebo na tyto hry? Účastníků by mělo být 32 jednotlivců a 16 dvojic. Ten kat vlastně pro tu kvalifikaci tam byl docela přísný, že vlastně třeba z Evropy šlo jenom pět nejlepších států. A vy jste tam z České republiky ve širším složení, nejdeš jenom ty, že? jedu já, Honza Macek, vlastně druhý hráč z Česka a Adam Vondráček jako, jako náš trenér. Takže je možné, že obsadíte i soutěž dvojic? Určitě obsadíme soutěž dvojic a pokusíme se tam uhrát co nejlepší výsledek. Já jsem na Českém olympijském výboru zaznamenala informace, že o vás bude postaráno tak trošku jako u olympioniky. To znamená, že budete fasovat oblečení, bude v místě konání i zázemí společné, bude tam lékař, bude tam fyzioterapeut. E, zažil jsi něco takového v minulosti? E, nikdy jsem nic takového nezažil. Naše naše mistrovství obvykle probíhají, takže tam, tam dorazíme, jde tam s náma trenér, asistent trenéra, samozřejmě nějaký drezy, tady ty věci nafasujeme ale to je víceméně, víceméně všechno, takže tady ten servis vokolo je, je neskutečný, já se na to hrozně těším. A myslíš, že je to něco, co může tvůj výkon zlepšit a nebo naopak je, možná bude větší nervozita? Um, nervozita bude určitě, ale myslím si, že mi to může jenom pomoct. Já se třeba hrozně těším na, na fyzioterapeuty, protože kolikrát, když dohraju, tak mě bolej záda a něco takového by se mi hrozně hodilo a tam to bude, takže to bude super. Co jsou největší bolístky po zápase v bowlingu nebo po turnaji? Já si myslím, že asi, asi záda a pak samozřejmě ruka, hlavně prsty, různé voděrky, nějaký bolest, možná šlách. To jsou asi ty, ty největší problémy, bych řekl. A odjíždíte kdy? Odjíždíme 4. července. Jardo, ty jsi nedávno, konkrétně v červnu, zaznamenal asi největší úspěch tvoje kariéry, druhé místo na mistrovství Evropy v Helsinkách. Jak se rodil tento tvůj největší životní sportovní úspěch? Uh, no, rodil se tak, že my jako Česko už jsme na medaily čekali poměrně dlouhou dobu, už jsme na to klepali vlastně od roku 2016, od mistrovství Evropy, tak už jsme několikrát skončili pátý několikrát šestý a tentokrát, tentokrát se to povedlo vlastně soutěž jednotlivců je úplně první soutěž na mistrovství Evropy a povedla se, já jsem vlastně skončil druhý v kvalifikaci, což bylo, což bylo super a pak jsem šel do semifinálu, kde se mi podařilo vyhrát proti domácímu hráči z Finska a ve finále bohužel, bohužel už to nevyšlo ale toto to super zážitek a pro mě obrovský úspěch že ve finále jsi byl proti komu? Uh, proti Markusi Jansonovi ze Švédska. Takže skandinávské země jsou největšími konkurenty uh, v Evropě? Skandinávské země jsou vlastně velmoci jak v Evropě, tak například Švédsko i, i na světové úrovni. vlastně i na mistrovství světa na podzemí minulý rok získali medaile snad ve všech, ve všech soutěžích, takže to je jedna z velkých velmocí světových. Ty jsi byl i členem tříčleného týmu, který získal bronzovou medaili loni na podzim v Dubaji. Když porovnáš tyto dvě soutěže mistrovství Evropy a Dubaj, jaký je rozdíl mezi soutěžema tady v Evropě, případně tříčlené týmy v Dubaji? Rozdíl, rozdíl tam určitě, určitě je, protože vlastně v Evropě i co se týče například center kam cestujeme, kde se ty mistrovství hrajou, tak už je nějakým způsobem známe, třeba z Evropské turu nebo tak. A na těch světových soutěžích v Dubaji jsem například hrál poprvé. Je tam mnohem větší variace těch hráčů, různých stylů. Je to, je to určitě pestřejší, to mistrovství světa, ale co se týče nějaký úrovně, tak bych neřekl, že to je od sebe až tak daleko. A když jste v týmu tří... A hrajete. Hrajete v tu chvíli každý sám za sebe a nebo se vzájemně podporujete, radíte si, probíhá tam mezi vámi jakási interakce? My se, snažíme, my se snažíme se podporovat, radit si co nejvíc spolu mluvit, udělat nějakou atmosféru, aby každý hráč, když se mu nepovede hod, nebo prostě na tom není úplně nejlíp, tak aby cítil, že ten tým za ním stojí a že jsme v tom vlastně všichni, všichni stejně. Jak zhruba dlouho trvá jedna hra, když se hrajou týmy? Když se hrajou týmy na mistrovství Evropy, tak se vlastně hrajou pětičlený týmy a každý hraje jakoby svoji hru. Takže jedna hra trvá přibližně hodinu hodinu 10. Uh, liší se systém turnajů, když je to dejme tomu běžný turnaj mistrovství Evropy, hmm. případně teď, co se bude hrát na světových hrách, je dopředu znám systém. Nebo jak vlastně se připravujete na tu danou konkrétní soutěž? Uh, systém, systém je vždycky dopředu, dopředu dán a konkrétně třeba teď rozdíl mistrovství Evropy a mistrovství světa, tak na mistrovství Evropy se vlastně všechny soutěže, které nebyly jednotlivci, tak hráli, dá se říct, klasickým způsobem, když se hrály dvojice, tak každý hrál svoji hru a výsledky se sečetly, ale na mistrovství světa se hrálo nově takzvaným Baker systémem, kdy vlastně ať je to dvojice, trojice nebo tým, tak hrajou jakoby jenom jednu hru za jednoho hráče a střídají se vlastně po každém frameu. Takže to byla novinka, na kterou jsme si museli nějakým způsobem připravit, protože ta taktika je tam přece jenom jiná. Protože když člověk hraje sám za sebe, tak prostě uhraje výsledek a ten se může sečte s ostatníma. Ale tady už je i takticky důležitý, kdo jde po kom hrát, kdo má větší šanci spojit strajky po sobě. Takže v, tom, v tomhle ohledu to bylo, to bylo jiný. Když se chystáš na důležitý turnaj, na důležitou soutěž, poznáš že si na tom dobře, že máš formu. Uh, měl bych říct, že poznám, ale upřímně, kolikrát si říkám, že se úplně nesejítím, že to nebude dobrý, a na turnaji to, to je skvělý. Naopak někdy mám z přípravy jako super, super pocity. A pak na té soutěži to není úplně tak, jak bys to představoval. Když se chceš připravit na vrchol sezóny... Hmm. Uh, odpočíváš před soutěží spíš nebo naopak víc zabereš tréninku? Jak probíhá takové to ladění formy? já se vlastně snažím před velkou soutěží, dejme tomu třeba taky 14 dní až 4 dny před soutěží s intenzivně tréninky, chodit častěji, více připravovat a pak třeba takový 3-4 dny před soutěží úplně přestanu hrát, aby, aby se měl větší motivaci, víc se na to těšil a pak mám vyzkoušený, že tady to mi funguje nejlíp. Jardo, prosím tě, vysvětli naprosto základní rozdíly mezi amatérským a závodním bowlingem. My jsme si většinou zahráli každý v hospodě u piva, u vína, bowling, ale ten váš je určitě o něčem jiném. Uh, je úplně o něčem jiném. Vlastně amatérský bowling se hraje s kolema, co jsou na které který jezdí, rovně, jsou navrtané na rovné hraní. My hrajeme jinýma koulema, který mají v sobě jádro a mají úplně jiný povrch a vlastně ty koule, s kterými hrajeme my, tak jedou po dráze, vlastně prokluzují a na konci, na konci zatáčí. Je to vlastně kvůli tomu, že je dokázaný, že když koule přejde do kuželek pod určitým úhlem mezi první a druhou kuželku, tak je mnohem větší šance na strike. A je to tak, že když někdo by se rozhodl, že v budoucnu chce hrát závodní bowling, tak může začínat s tím takzvaně hospodským, který známe my? Určitě, určitě, může. Vlastně i na závodním, při závodním bowlingu je spoustu hráčů, ne teda na mezinárodní úrovni, ale rozhodně na té české, kteří, kteří hrají rovně, takže to vůbec, vůbec to není žádný problém. Jaká je úroveň českého bowlingu? Ty jsi jeden z nejlepších hráčů v Evropě, ale jakou máme u nás základnu, kolik lidí bowling hraje opravdu dobře a může se zúčastňovat těchto mezinárodních soutěží? Řekněme, že se to výrazně, výrazně zlepšuje. U nás je bowling poměrně mladý sport. Vlastně příští rok budeme slavit jako Česká bowlingová asociace 25 let. Uh, takže takže to tady, je to tady chvíli oproti, velmocím jako je Švédsko, Finsko, kde bowling je nějakých 50-60 let a zlepšuje se to jak výkonnostně, tak i hráčskou základnou. Vlastně uh, v České bowlingové, bowlingové asociaci je evidováno okolo 6 tisíc hráčů, myslím. Hraje amatérská bowlingová liga, což je vlastně liga tříčlených týmů, která má okolo tisíce týmů v celé České republice, takže se to rozhodně zlepšuje a právě i tady z těch tady z těch poměrů a tím, že se zvyšuje ta hráčská základna, tak pak vzniká i to, že máme mnohem víc dobrých hráčů, kteří jsou schopni reprezentovat na mezinárodní úrovni. Já o tobě vím, že ty hraješ ligu ve Švédsku, že tam vlastně dojíždíš nebo pravděpodobně dolítáváš párkrát do roka na tu jejich vlastně špičkovou ligu. Jaké soutěže hraješ v České republice a kde tě případně můžeme vidět? V České republice hraju extraligu, vlastně tady za pražský tým Expert Kingpins, takže je možný mě vidět na nějakým hracím dní A hrajou i komerční turnaje, vlastně hrajou turné v Praze na Zličíně, ať už je to Storm Cup nebo 900 Global a hrajou sérii Prestige Tour, což je vlastně série České bowlingové asociace, kdy se objíždí, myslím, že se to skládá z deseti turnajů a vlastně objíždí se hrny po České republice, a slouží to i jako kvalifikace na mistrovství republiky. Když se chceš zlepšovat, co je pro tebe důležité, aby si hrál za zápasy, za turnaje a případně kde, kde se prostě posouváš dál? Pro mě je velmi důležité hrát hlavně v mezinárodní soutěže a soutěže v zahraničí, protože ta úroveň je trošku jiná, i podmínky jsou jiné a v nejlepším případě vystřídat co nejvíc, co nejvíc center, vyzkoušet si různé podmínky, hrát proti jiným hráčům. To je to je něco, co mě asi posouvá nejvíc. Já jsem se o tobě dočetla, že ty máš na svém kontě, snad mám to číslo správně, 31 Perfect Games, to znamená nějaké třístovky, což je plný počet sražených uh, kuželek v zápase. Uh, vysvětli prosím tě, co to znamená. Uh, Perfect Game je vlastně, jak se říká. Uh, 12 strajků v jedné hře. To znamená všechny sražené kuželky. Všechny, všechny, všechny sražené kuželky a je to vlastně to maximum, co se dá v jedné hře dosáhnout. Je to něco jako hole in one v golfu nebo nevím přesně ještě k čemu to přirovnat, ale je to vlastně věc, která se poměrně dost, dost, sleduje a nestává se zas tak často, že by někdo hodil na turnej třístovku, většinou to je tak jeden člověk, někdy nikdo. Jak často za rok se ti to povede? Uh, no, záleží. Já to mám hodně takový jako na houpačce. Mně se třeba rok nepovede ani jedna a teď nedávno jsem dal dvě během 14 dnů. Takže, takže záleží, no. Ale když to vemu, tak bowling hraju... 17 let, mám jich 31, tak průměrně dvě za rok. Jardo, my jsme v minulém vstupu mluvili o rozdílu mezi amatérským a profesionálním bowlingem. Já jsem se navíc dozvěděla, že se vaše dráhy na turnaje mažou a podle toho vyvolíte koule. Vysvětli to, prosím tě, to je na mě trošku složitá problematika. E, přesně tak, tím, že my vlastně ty koule roztáčíme, aby, aby jsme měli větší šanci na ten strajk, jak jsme, jak jsme říkali předtím, tak ty dráhy musí být namazané, protože nějak by ta koule zatočila hned po tom, co by dopadla na dráhu a bylo by to, bylo by to k ničemu. Takže vlastně na dráhe je, je olej, který je mazaný uh, mazačkou. To je, je nějaký stroj. Speciální stroj na to a vlastně není uh, rozložen rovnoměrně po té dráze. Záměrně. Záměrně, přesně, ale jsou vlastně maza, existují mazací modely. A který nám přesně říkají, jak je ten olej rozložený na dráze. A my tomu vlastně pak přizpůsobujeme jak výběr koule, tak uh, nějaký taktiky, kde budeme hrát, jakou rychlostí budeme hrát. A jak se dá trénovat na různě namazané dráhy? Uh, je vlastně potřeba, je potřeba jít na centrum, který zvládne namazat různé mazací modely a vlastně člověk, když se namaže na dráhu ten mazací model, tak dostane, dostane papírek, kde je vlastně přesně specifikovaný, jak ten, jak ten, model vypadá a podle toho, podle toho se trénuje, člověk zkouší různé modely, na to zkouší různý, různý, koule, jak budou reagovat, jak se budou chovat na té dráze a takhle se na to snaží postupně přijít. A aby to nebylo úplně jednoduché, tak oni, ty vaše koule nejsou úplně kulaté, je to tak? Uh, kulaté, kulaté jsou, vlastně uh, kulaté jsou stejně jako, jako koule pro amatérský bowling, ale mají v, sobě, mají v sobě jádro, které se vlastně může být vyosené a tím, jak se snaží srovnat, tak pomáhá ty koule zatočit a další věc, vlastně naše, naše koule nebo koule na profesionální bowling mají i různé povrchy, které taky velmi ovlivňují to, jak ta koule zatáčí, jak brzo, jak pozdě a jak moc. Když jedeš na turnaj, kolik si sebou vezeš koulí? Když jedu autem na turnaj, tak většinou 6 až 9. Když někam letím, tak, tak vždycky 6. A oni se ty koule údajně i opotřebovávají a musíš je po nějaké době měnit. Za jak dlouho jsou pro tebe nepoužitelné? Je to přes, přesně tak, jak říkáš, ty koule vlastně oni ten olej do sebe sajou. Tím pádem nemají tak dlouhou životnost a záleží na tím, jak často člověk hraje, v ní se ty koule dají i vypejkat, což znamená, že pod nějakou teplotou vlastně ty koule ten olej zase pustí, ale už nikdy nemají takové vlastnosti, jako když je ta koule nová. Mně průměrně vydrží koule pár, pár měsíců, pak už to musím obměňovat a Hráčům, kteří hrají občas, tak e, vydrží rok, dva. Samozřejmě pak je na tom člověku, jestli jich chce vyměnit nebo nechce, protože znám i spoustu lidí, co mají jednu kouli a hrajou s ní 5, 10, 15 let a jim to, jim to jedno, že ta koule ztrácí vlastně ty vlastnosti, které má mít. A když ty už své koule odložíš, může si je někdo takzvaně jako second hand vzít a pokračovat s nimi, nebo jsou speciálně upravené pro tebe a jsou pro kohokoliv jiného nepoužitelné? Vlastně koule, které já odložím, tak někdo může může použít, ale je problém v tom, že my máme vlastně koule vrtané na vlastní ruku, speciálně člověk, když si koupí kouli na sportovní bowling, taky je nenavrtaná a vlastně v prošopu můj navrtají speciálně na jeho ruku, takže dá se, ta koule, dá se ta koule zalejit a vyvrtat znova, ale už už je to složitější. No. Jaká je cena takové opravdu kvalitní koule? Uh, vlastně cena za, záleží, pohybuje se většinou mezi třemi až sedmi tisíci za jednu. A když někam letíš, teď třeba poletíte do Ameriky, tak jak probíhá přeprava pro vás tohoto velmi důležitého a citlivého materiálu, který potřebujete pro soutěž? Pro nás vlastně přeprava probíhá klasicky, akorát si platíme za, za nadváhu, protože bowlingové koule nejsou úplně lehká záležitost. Štěstí máme v tom, že se furt vejdeme, že se furt vejdeme do limitu 23 kg, což má většina aerolinek, takže můžeme vlastně připlácet za zabazadla jenom, jenom kusově. Naštěstí ne, neřešíme žádný nadrozměry, protože v ty kole jsou těžké, tak jsou zase jako objemné. Ale už nemůžeš přebalit žádné oblečení a možná tak maximálně kartáček na zuby. Je to přes, přesně, přesně tak, musíme se většinou zbalit do, do příručáku. No. Ty jsi měl tu možnost a asi čest si zahrát i nejkvalitnější bowlingovou soutěž na světě PBA. Jak jsi se tam dostal a jaká to pro tebe byla zkušenost? A vlastně dostal jsem se tak, já jsem si to chtěl zkusit hrozně, hrozně dlouho. A pak se konečně naskytla příležitost, on člověk musí splňovat nějaký průměr, aby ho přijali, což nebyl úplně v mém případě problém. Průměr výsledků. Výsled, výsledků přesně tak. Ale samozřejmě stojí to, stojí to dost peněz, protože Amerika, startovný nějaký bydlení tam, takže se na to chvíli scháněly peníze a zkušenost to pro mě byla naprosto, naprosto úžasná. Je to je to prostě to nejvíc, co, v, co v bowlingu je, je to podobný jako pro hokejisty NHL nebo pro golfisty PGA, prostě, prostě to nejvíc a mně se povedlo i vlastně na turnej v Oklahomě, což byl můj úplně první postoupit uh, z předkvalifikace, protože samozřejmě jsem, tím, že jsem tam byl poprvé, tak jsem neměl dost bodů žebříčku na to, abych mohl přímo do turnaje, takže jsem hrál předkvalifikaci, s jsem postoupil a pak jsem na turnaj skončil 18. což uh, je podle mě skvělý výsledek na, na první turnaj tam a byl jsem za to hrozně moc, hrozně moc, rád, pak jsem se ale vrátil a skočila do toho, do toho korona a tím se tím, tím moje kariéra v PBA uhasla, ale příští rok vlastně v lednu bych to chtěl, bych to chtěl zkusit znova, v čem jsou turnaje v Americe jiné, lepší, větší než v Evropě? Je to i klasická americká show, na kterou chodí diváci? Uh, přesně tak, je to vlastně je to mnohem větší show I, i, těch, i co se týče těch kvalifikací, tak si začne kvalifikace, tam najedou dva kamiony, techniky, vyloží kamery, všechno možné, je tam víc lidí, co se o to stará, je to, je to prostě větší show a vlastně pak i ty Ono se tomu doslova říká TV show, vlastně pro pět nejlepších, co postoupí, tak jsou pak na národní televizi, většinou to je na Foxu nebo na CBS, takže to už je pak vlastně velká show i na národní vlastně scéně. Tam je. Jsou v Americe vlastně nejlepší hráči i profesionálové zároveň, kteří se tímto sportem živí, protože ty seš spíše amatér nebo dejme tomu poloamatér. V Americe jsou, jsou nejlepší, nejlepší hráči. I když paradoxně vlastně nejlepší hráč na světě není Američan. Ale obecně jsou v Americe nejlepší hráči a na ty píbě už se tím dá živit, a do hráčů se tím vlastně živí, dá se říct, víc než, víc než pěkně. To znamená, že jsou placeni sponzory případně, že vyhrávají peníze jako money? Přesně tak, oni vlastně jsou placeni hlavně, hlavně výrobci vlastně bowlingového vybavení, pak samozřejmě i, i nějaký další, další sponzory a vyhrávají peníze z turnajů, kde ty prize money se pohybují v řádek tisíců až pro, pro ty nejlepší v okolo těch 100 tisíc dolarů. 100 ty jsi spíše poloamatér, co je to, co tě živí, aby si mohl dělat bowling, který máš určitě rád já bych řekl, že jsem dokonce tak jako i v polovině mezi poloamatérem a úplným amatérem a vlastně já jsem tak trochu fotograf, trochu kameraman a zároveň se starám o sociální sítě, firmám, jednotlivcům i Český, český bowlingový asociaci a to je to co, mě, to, co mě živí a díky čemu můžu vlastně jezdit po turnajích, protože většina té práce se se dá dělat uh, mimo kancelář, mimo, nějaký stálý pracovní místo, takže to je jedna z věcí, díky které můžu takhle cestovat a hrát. Máš uh, k dispozici trenéra, případně jaká je role trenéra v bowlingu, protože uh, já si dokážu představit svého trenéra kdysi dávno, který mě měřil časy, dělal tréninkové plány, ale co má za úkol bowlingový trenér? Uh, já osobního trenéra vlastně už, už nemám. Uh, Během sezóny si trénuju sám, a co se týče reprezentačního trenéra, tak ten je tam hlavně v roli takového poradce a druh druhých očí, protože vlastně z pohledu hráče to vypadá uh, jednak, a z pohledu člověka, který stojí za tou dráhou, má lepší přehled, to vypadá, to vypadá jinak, takže mi většinou vlastně. Trenérem konsultujeme hlavně taktiku, výběr koulí a ona vlastně pak i říká, jak z jeho pohledu ty hody vypadaly a co by udělali jinak a takhle vlastně probíhá komunikace a práce mezi náma a když bych měl říct ještě práci vlastně trenéra v normálních hráčů nebo normálních hráčů, co se třeba snaží, snaží zlepšit, snaží se zlepšit techniku, tak tam je vlastně trenér naprosto nepostradatelný protože člověk dělá jednu věc, kterou si myslí, že dělá nějak a ono to vlastně tak úplně, úplně, není a vypadá to jinak, takže pokud se někdo snaží přejít třeba z rovného hraní na to, aby začal roztáčet kouly, tak uh, trenér je naprostá nezbytnost. V čem vidíš prostor pro zlepšení své hry ty? Uh, já určitě vidím prostor v psychické stránce mojí hry. Já pořád bývám Bývám dost nervózní a, a furt se mi do hlavy vkrát taková myšlenka, hlavně to, hlavně to nepokazit, což je trošku, nebo je to hodně špatně a vlastně to je to, co si myslím, že ještě pořád trošku dělí nás uh, proti těm uh, vlastně světovým velmocem. A co fyzická stránka výkonu? Ty jsi relativně subtilní postavy. My jsme se o tom bavili, že nejsi úplně typická bowlingová postava, protože těch hodů je celá řada, dostává zabrat ruka rameno. pracuješ i třeba na fyzice, na kondici? měl, bych, měl bych pracovat a je to vlastně to, co se snažím teď zařadit do svého tréninkového plánu, protože při těch delších formátech turnajů už s tím trošičku, trošičku bojuju protože no, ačkoliv se to nezdá, tak člověk stráví na tom centru, během to turné třeba na dráze 8 hodin, odhází 16, 18 her a nejde o to ani, že by pak vlastně už jako nemohl, nemohl dejchat nebo tak, ale i co se týče výsledku, tak prostě ten hod v 16. hře by měl být co nejpodobnější, co se týče energii rychlosti tomu hodu prostě v té první hře a na tom, je, na tom je potřeba pracovat. Máš před sebou světové hry, budou po nich nebo bude po nich nějaká dovolená volno? Uh, dám, si, dám si chvíli určitě voraz nějakých třeba 14 dní, ale už v srpnu nás čeká vlastně uh, turnaj, myslím si, že to je světová tour ve Švédsku v Open, kam už bych zase chtěl jet a být plně připraven. Jardo, přejeme ti Hodně úspěchu na světových hrách i v dalších turnajích. Moc děkujeme za tvou návštěvu a díky, že jsi byl na Radiožurnálu hostem Pátečního finiše. Já taky moc děkuji za pozvání.